Prosím. Já bych chtěla na zítra na večer 2 lístky. Prosím. Někam doprostřed, prosím vás. Ano. A co hrajete zítra? Hrajeme film v sobotu večer a v neděli ráno. Fajn. Tak ty 2 lístky, prosím. Prosím tě, zastrč tu detektivku. Ty už ani nevíš, jak se jmenuje. Co říkáš? Co je, dej pokoj teďko, já v nervách. Ty seš už to úplně Ne, zblblej. já teď mě, to musím, dej pokoj, to musím točit ten nervák, to je strašně dobrý. Já bych rád 2 lístky na sobotu večer. Někam dozadu. Prosím. Co hrajete v sobotu? V sobotu hrajeme včera, dnes a zítra. No výborně. Tak 2 lístky, prosím. S těma detektivkama přijdeš jednou do Cvogauzu. Co já nevím, dej pokoj, teďko neruš mě, Přijdeš do Cvogauzu, říkám. Pokoj, dej mě, teď mě neruš. Prosím. Další, prosím. Co zastrkáš, co je? Tak co je, halo, další. Co říkáte? No, co si přejete, chci vědět. Já? Jo, tak, co jsem to chtěl? Lístky do kina. Lístky do kina, No, chtěl, ano. to je mě jasné, ale na co? Na co? Na co? Na to, aby mě tam pustili, abych se tam dostal do kina. No, to já vím také, ale na co chcete jít? Na jaký film? Jo, na jaký film? Aha, no tak já jsem chtěl jak se jmenuje ten film, ten nějak italský nebo španělský, nebo jak se jmenuje ten... Včera, dnes a zítra? Co? Na včera, dnes a zítra? Ne, jenom na zítra, protože na včera to už bych nestihl, jo. Ano, tak na zítra. Na zítra, ano. A co hrajete zítra? Zítra hrajeme v sobotu večer a v neděli ráno. Ano, co? Zítra hrajeme v sobotu večer a v neděli ráno. Ano. A jak to, že hrajete zítra v sobotu večer? Zítra je pátek, ne? No ano, ale to hrajeme právě v sobotu večer a v neděli ráno. Ano, tak na neděli ráno nechci, abych chtěl na zítra, teda na pátek večer, na zítra. No ano. Ano. Ano, a to hrajeme právě film v sobotu večer a v neděli ráno. Ano. No. Já nevím, to hraju taky v neděli ráno, že bych šel v neděli ráno. V neděli jak chceš, ale v neděli. No jo, to je pravda, to ještě spím, že jo. Tak na kdy teda to chcete? Co říkáte? Ptám se, na kdy teda chcete ty lístky. Jo, tak na kdy, no tak mi dejte tedy, anebo na sobotu, mě dejte 2 lístky na sobotu. Teda, Dobře. No, ano. Dobře. A co hrajete v sobotu? V sobotu hrajeme včera, dnes a zítra. Co? V sobotu hrajeme včera, dnes a zítra. Ano. Ano. A jak se jmenuje ten film, co hrajete? No, teď vám to říkám. Ano. To hrajeme včera, dnes a zítra. Ano. A po zítří? Po zítří. Myslíte, v neděli to hrajeme v sobotu, večer a v neděli ráno. Ano. A v pátek nehrajete nic? Ale ano. A co hrajete v pátek? No, to už jsem vám taky říkala. Ano. To hrajeme taky v sobotu, večer a v neděli ráno. A v pátek odpoledne? To hrajeme včera, dnes a zítra. Ano. A jak se jmenuje ten film, co hrajete? Teď už jsem vám to řekla aspoň 5krát. Tak to jsem asi přeslej, nebo co? Já bych chtěl název toho filmu, jak se ten film jmenuje, vidět. Ano, ale to už jsem vám několikrát řekla. Tak? Záleží na tom, na kdy ty lístky chcete. Ano, no tak buď na zítra, nebo na pozítří, bych chtěl, ano. No, tak zítra hrajeme v sobotu večera, v neděli ráno a pozítří hrajeme včera, dnes a zítra. Ano. Já nevím, ona mě pořád říká, kdy to hrajou. Já nejsem z toho se dozvědět, co vlastně hrajou. No, tak na kdy sakra to chcete, kolik těch lístků tak mi dejte 2 na dnešek, 2 na zítra, 2 na pozítří. Na včera už nechci žádnej, ale v sobotu, neděli a v neděli ráno taky 2. No tak já si to tak se kouknu, co hraju, a teď druhý zahodím, rozumíš? To je dobrý, tak... Toto trvalo. No jo, no tak... 114 korun mi dáte. To je dobrý, tak... To není dobrý, ještě 14 korun. Dej mi ještě 20, ještě 14 dostanete, ano. Tady tu máte, dobrý je to, no. Buď jsem blbej já, nebo ona, teď to kouknu. Teď se schválně kouknu. Teď se schválně kouknu na plakát, co hrajou. No jo, no vidíš to, no teď je to jasný.
Oni nenapíšou ani na plakát, jak se ten film jmenuje. To snad není možný, no tak takhle to ne...